na tomhle výletě. Dneska pojedeme s panem učitelem Janáčkem hledat kešky. A prostě bude nejvíc mega. Even though the dancing's done, don't worry 'cause the night is young. Who cares where we go? We're ready for the afterglow. Someone hold us right back, 'cause we want this night to last. Smoke and stars and rainbows afterglow. We're ready for the afterglow. Lights and action, strong attraction afterglow. We're ready for the afterglow. Právě teďka jede vlak ze 7. kraje, chápete to? V průběhu té cesty, vy si byste si vlastně jakoby měli číst, o co tam je, a v průběhu té cesty vždycky něco ještě máte sledovat. To znamená třeba hnedka první tady Sigmund narazil na to, že máte zjistit, jo, po jaké značce se jdeme. Dole jsou potom A, B, C, D až F, jo, a tam potom vyberete správnou odpověď. Všechny ty indicie, tak ve výsledku by nám to mělo dát souřadnice. Kluci tady někteří mají mobil, kde se dá nastavit, já tady mám GPSku, kde se dá nastavit ty souřadnice. A měli bychom najít, když se nebloudí, tak by to mělo být něco kolem 5 km. Může se stát, že se ztratíme. Even though the dancing's done, don't worry 'cause the night is young. Who cares where we go? We're ready for the afterglow. Právě tohle jsme teďka vyšli. Je celkem dobrý. Moje kamarádky! A tam ještě polovina lidí není. A tady je Vojta. Jo, Vojta. To je Kuba. Je to Kuba, sorry. A teďka vám... Ano. Kači, ty vypadáš dost šíleně. Já vím, jak se taková pojel. Tohle je slib, byl ale... Zemana, ale řekl jsem Kuba. Jo. Jmenuji se Emil Zemana. Jsem prezident České republiky. A komu se to nelíbí? Ať mi flašku s bicherovkou políbí. We want this night. Raději zvíře upekli a snědli, hlupáci, do druhého dne byli oba mrtví. A tak jsem viděl sám. Hej, pan Jenáč. To já nevím, já fakt nevím. Musel jsem pokračovat dál.
Ještě chvíli jsem pokračoval po domorodé zase, za chvíli jsem však raději pokračoval po cestě vpravo. Tam mě zavedla až k místu, kde u sebe stojí dvě podivné stavby. Jedna se podobala té, u které zavřel Carlos. Aha. Takže tam bude další krmelec. To já nevím, no, já fakt nevím. Větší problém, tam je taky žlutá. Druhá však u sebe měla žebřík, takže hledáme krmelec a asi kusec. Který měl celkem E stupňů. Podle mě ten poslední byl rozbitý. Tady snad budu v bezpečí. Nahoře na stupně jsem přičel nejší noc. Ráno jsem cítil, že mám horečku. Asi jsem neměl toho Carlose jíst. Šel jsem dolů a nevěděl kam. Takže to nevím, kde je prostě dolů. Cítím, jak mi docházejí síly. Z naší F člené výpravy. Takže kolik jich bylo? F-ko budeme vědět. První zemřel Alfons. No Alfons. To já nevím. No, já to nevím. Even though the dancing's done, don't worry 'cause the night is young. Who cares where we go?